nedošel, jo. Sedíte mi na místě. Tak ho kvitnu, zlobce, řekl, jo? No to jo. Ale, pojď. Dali ho! Škopnout. A než se tady hodíte šestkrát přes. Za jednu patu jsem si dal. Marťas tady taky jednu dal. Já ta byla výstavní. Tady teďka dvě hodiny, ty vole, za šutu. Šli ty kofoly, mě a já jsem dal vysokou. Jo, to teďka dvě hodiny, co jsi zapaloval. Kladivo. Krásný palo. Dobře, trky. Zabura. Ale
hezký. Tyjo, to je ona, oňo. Snajpr! Ty vole, oni mají pohár. Pětce, tak měli pohár. Máme všechno. Já ti pohárčujte s tím. Teď buď. Dobře, baví. Ty natěšenej úplně, ty vole. Vyhoď. Už dám, hele, ani moje děti už nebudou na světě. Hra pěkná, podívej se. Chytnem. Jo! Čau, to Martine, tady je hospoda, ne tam. Jdem, pojďte. Jdej, pojďte!
Dost to těžký trky, nevadí. Thank you.